Dobrý den, vítáme vás u další epizody našeho podcastu Finančně gramotní. Naším dnešním hostem je zakladatelka finanční konference Manifest Petra Kunzová. Dobrý den, Petro. Dobrý den, děkuji za pozvání. Dobrý den, uh, i ode mě. Já začnu možná rovnou první otázkou, on se tady zmiňoval, uh, manifest, což je teda úplně nová konference pro finanční poradce, nejen teda finanční poradce, ale samozřejmě i pro uh, lidi ze stran těch producentů, jako jsou lidi z bank, pojišťoven a samozřejmě i teda společností investičních, tak uh, kde se vlastně vzala u vás ta myšlenka založit, uh, řekněme, v uvozovkách další nějakou konferenci z toho typu, protože uh, není to první, už samozřejmě jsou obdobní konference, tak co byla ta myšlenka, nebo ten impuls k tomu založení? Já přemýšlím, z kterého konce mám začít vlastně. A celá ta myšlenka vznikla minulý rok, cca asi v únoru, kdy jsme vlastně zjistili, že nebudeme v Bratislavě být další 20 let, tak jak to bylo myšleno, ale že se vrátíme zpátky do Prahy. A v té době jsem si říkala, že už mi to pendlování mezi Bratislavou a Ostravou uh, unavovalo, protože přece jenom jednou týdně jezdit do Ostravy, pak zpátky do Bratislavy, mít dva ty byty, uh, je to prostě časově jako náročné odvadět jako dobrou práci. Uh, tak uh, v, v tom jako horizontu jsem si říkala, že je můj čas, uh, abych v Ostravě trochu jako ukončila uh, nějakou svoji činnost a přemýšlela jsem, co budu dělat jako v té Praze, protože přece jenom v event, tak jsem 12 let, teďka už to bude jako 12. rokem a myslela jsem si, že v té Bratislavě právě uh, si dám pauzičku, protože je to jiná země, uh, nemám tam ty kontakty. Uh, takže o těch eventů půjdu dál. Ale když vznikla ta uh, myšlenka, že se vrátíme zpátky uh, do České republiky, uh, do Prahy, v Praze těch ty kontakty mám a tak trochu mě uvrtalo toho můj partner, že bych měl zůstat u toho, co dělám svým způsobem nejlépe, co mi jde a kde mám ty navázané kontakty. A jelikož to v Praze trošku stagnovalo, tak jsem se rozhodla využít té příležitosti a vytvořit tady takový jako nový koncept konference. No, možná jenom abych to uvedl pro ty, co třeba nevědí, tak zmiňujete uh, pendlování mezi Bratislavou a Ostravou, ale je to vlastně z toho důvodu, že jste několik let byla u organizace uh, festivalu nebo of Finance, což vlastně byla konference taky pro finanční poradce. Přesně tak působila jsem na konferenci. Jakožto lídr uh, tři roky, ale prakticky jsem byla úplného začátku u konference, kdy konference měla svůj první rok 2018, a my jsme tam byli jako pod agenturou, takže jsme měli na starosti catering, uh, řečníky, hostesky. A pak se to vybudovalo, že vlastně, když začal COVID, uh, tak se všechno tak jako utlo, i moje aktivity, uh, ty eventové. A tam si mě tak jako vytáhli z té agentury a prakticky jsem se jim starala uh, hned ten pokový rok uh, vlastně o celou produkci, o catering, hostesky a vlastně o veletrh. A tam jsem se potom jako vypracovala do toho lídra. Když půjdeme k samotnému manifestu, tak uh, jak se vůbec tvoří program takové konference? <laughs> Těžko. Těžko. Musím říct, uh, aby i manifest byl jiný než Kalorsy, protože Kalorsy jsem vlastně skládala od začátku až do konce já, ale měla jsem samozřejmě to ten tým, ale takové ty myšlenky se zrodily jako u mě v hlavě, jak by to tak jako mělo asi vypadat. Tak, uh, abych tady nedělala druhé Kalorsy, tak jsem si vlastně přizvala uh, mého kamaráda dlouholetého, velmi dobrého, uh, Marka Kubise, který se vlastně stará kompletně uh, o ten program a dost Moji volnou ruku. A mezi jako naší další výhodou té konference a by měla být, že Marek je finanční poradce už 12 let je v tomhle oboru. A pokud chceme dělat finanční konferenci, tak kdo jiný by měl skladat ten program než finanční poradce? Děláme to přece jen jako pro vás. Je ještě třeba něco jiného, když to srovnáte s pořádáním nějakých jiných akcí, co znamená z toho světa, řekněme, nefinančního, mm -hmm. tak je tam nějaký ještě zásadní rozdíl nebo rozdíly v tom právě, když se dělá taková ta akce v rámci toho finančního sektoru? Teď přesně nejsem odpovím správně, protože každá o, ta akce je jinak náročná. Samozřejmě o, manifest nebo Colorsy, tak to už je jako opravdu jako velká akce. A, ale samozřejmě není tam úplně jako rozdíl, že ta akce pro 200 osob nebo pro tisíc, tam samozřejmě už jsou jenom výšší náklady a musíte si dát víc pozor na jiné jako věci, ale nemyslím si, že by v tom měl být až takový jako rozdíl. To je spíš jde prostě o tu velikost a o ten počet. Přesně pro tak. kolik to pořádá nebo organizuje, než, než o tom, řekněme, odvětví, které jsou. Přesně tak. A... Prakticky mm. je to jako všude stejné, si myslím, v těch eventech. To je takový jako zaběhlý rituál a musíte si dát jako na některé věci pozor, abyste třeba něco nezapomněl což se vždycky, samozřejmě se něco výrojí v té akci, kdy si vzpomenete, aha, máme problém. A tak, aby to ten návštěvník nepoznal. Přesně tak, přesně tak. Taky vám můžu říct nějaké zákulisní jako věci, co se děje na kolesech minulý rok, to já říct jako můžu. <laughs> tak to podělte se. Možná nějaký... Možná, že bychom rovnou to hero hero a dali jsme to tam. Jako tak. <laughs> ano, ano, ano. ano. <laughs> Já, když to vezmu z našeho pohledu jako finančních poradců, tak vlastně my jsme na trhu nějakých 12 let, takže už jako něco máme za sebou. A když to vezmu na tom začátku, tak v podstatě takovéhle konference vůbec nebyly. Byly to spíš často konference nebo nějaký workshopy, nebo jako jak to nazvat, který si pořádali vlastně ty společnosti, ať už multilevelový nebo půlový, sami. Potom jednou z takových těch prvních konferencí, kterou zaznamenávám, tak byl FinFest, kdy vlastně na tom začátku byl poměrně velký boom a chodilo tam fakt jako spousta poradců si myslím, že ta náplň ty akce byla skvělá, ale většinou tyhle ty akce postupně jakoby začnou stagnovat, když to řeknu, tak uh, máte vy nějaký recept na to, jak to udržet tak, aby ta jedna akce s tím jedním názvem byla pořád jakoby, pro ty poradce zajímavá, protože samozřejmě ten rybníček těch poradců a těch firm, kteří se na tom trhu pohybují, tak je relativně malý, takže vlastně na těch konferencích se v podstatě pořád potkáváte s těma, s těma lidma, tak Recept. Recept úplně si jako nejsem jistá, že bych jako nějaký měla, ale jde hlavně o to, aby jsme tu konferenci inovovali. A nemůžeme zůstat u jednoho takzvaného jako business modelu a čekat, že za pět let to pořád ty firmy bude bavit. A musíme inovovat jak v programu, tak vůbec v té veletržní části. Návštěvníky musíme a jako svým způsobem zase lákat trošku jinak. A za nás co je asi takový náš recept, že se tomu prostě jako chceme věnovat. A to si myslím, že se třeba i posunulo v Ostravě, kdy jsme pořád každý rok hledali nové a nové věci, které by toho návštěvníka zajímalo a samozřejmě naše partnery uspokojilo, protože bez partnerů by žádná konference nebyla samozřejmě. Když jsme to programu, tak uh, jsou nějaký, řekněme, takový ty perličky, uh, který v tom programu vnímáte, jakože uh, by to měly být ty taháky, proč vlastně přijít vůbec na konferenci, uh, a na, kde třeba jste i hrdá, vlastně na to, že se podařilo to v rámci toho programu zajistit? Já jsem asi hrdá na všechny naše speakery, protože si myslím, že uh, ten program jsme poskladali tak, aby si každý finanční poradce uh, tam našel to své. Uh, a teď mi vypadla ta <laughs> Můžete mi ještě položit tu otázku? Perličky. Jaký byly perličky, perličky. v rámci toho programu? Takový, ty, na který myslíte, že právě nejvíc za to vlastně se přijít podívat nebo si přijít poslechnout? A nebo kde třeba to ani nemusí vnímat tolik ty návštěvníci, ale vy třeba osobně, Tím, že třeba to stálo hodně úsilí, hodně práce a prostě bylo to náročné domluvit, tak něco takového, jestli, mm -hmm. jestli mm -hmm. máte. Určitě. Všichni ti naši speakři, uh, jsou pro nás jako hvězdy. Každý ten finanční poradce by si z toho programu měl. Odnést uh, co nejvíc informací, které uplatní v praxi. Takže jsme ten program uh, spíše zaměřovali na tu odbornost a aby jsme trochu toho finančního práce uh, vzdělávali. Samozřejmě, uh, na co jsem si troufnou říct, jako můžu říct, i pyšná, tak jsem ráda, že nám potvrdil účast David Aim, který se vlastně podívá na zoubek tomu hypotečnímu trhu, což je teďka velké téma. Mm -hmm. Samozřejmě určitě... Ještě že ne Martinu Zoubkovi, že se nepodívá na zoubek. <laughs> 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 tak to je zase jiné téma. <laughs> Ale uh, pak třeba se můžu těšit, je <laughs> to je teďka jako Fakt, jo? <laughs> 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 Radím pařík, si myslím, že bude skvělý, protože a jeho tréninky jsou jako velmi drahé, takže ten dotyčný poradce, pokud by potom chtěl vyjednávat jako radím pařík, tak tam by měl dostat takovou tu ochotnávku a, a všichni ti naše jako jsou i postaveni tak, aby případě zaujali a ten daný finanční poradce potom si třeba s nima mohl dát jako to další jako nějaké střetnutí, kdyby mohli probrat i kdyby, co třeba v tom biznisu jako dělají dobře, nechtěla jsem, děla jsem říct špatně, ale jako se dělají dobře, co třeba jim úplně nejde a co by tomu klientovi mohli jako zase nabídnout. Možná na tohle se so navážu, jestli třeba i plánujete nějak víc podpořit networking, protože si myslím, že spousta poradců, hlavně už třeba těch seniornějších, na tyhle akce nechodí jenom z důvodu toho, že by tam šli sednout na nějaký povídání, nějakou přednášku, ale vlastně se tam spíš jako pohybou na té konferenci a potkávají se s těma lidma, ale častokrát tomuto prostředí té konference jako úplně nenahrává tak jestli tohle to třeba nějak, nevím, z ní, jestli to jako lze vymyslet nějak líp, nebo jestli to je spíš o těch lidech, že jste tam jako spolu nějak popovídá s networkou, ale jestli vy jste na tohle jako nějak při tom programu třeba mysleli a, a máte to v tom zapojený. A mysleli, a to je škoda, že tady není Marek, protože ten na tohle velmi rád odpovídá a, a už jsem to taky pozorovala a, na té předchozí konferenci, kdy finanční poradce přijde k tomu mu ten stánek koukne tak jako, co by tam jako viděl, co by mohl zbalit na svou tu velkou IKEA tašku, vezme si to. A rychle utíká k, jako k, další, a, k dalšímu stánku, a aniž by ho třeba zajímalo, jaké produkty má ta daná firma, a, a co by třeba mohli jako nabídnout. A, tak my jsme vymysleli. A takovou aktivitu pro naše vystavovatele, jmenuje to Meet and Greet. Znamená to, že nám a z každé dané firmy a dají třeba dispozici nějakého odborníka, který bude v nějakém časovém bloku na tom stánku k dispozici. A buď to třeba bude riskář, oceňovatel nebo mytostí, a nebo nějaká jiná, i kdyby zajímavá osobnost, a kterou se tady nás společnost je jako a náš návštěvník si pomocí uh, aplikace to doufám, že to říkám správně, uh, tak si s ním může vlastně domovit takovou 15 minutovou jak kdyby schůzku přímo na tom daném místě, což by mělo trošku podpořit v rám, jako ten networking i na tom místě. My budeme uh, ty osobnosti uh, dopředu avizovat, takže když potom půjdete k nám na stránky uh, manifest, budete pod sexy uh, manifesteři, tak tam potom vlastně uvidíte, kdo z té dané společnosti uh, bude na stánku a můžete se s ním domluvit schůzku. To si myslím, Chválím, že to tady ještě jako nebylo. To, to, to si myslím, že je super věc a hlavně <coughs> myslím si, že i mi to potvrdí většina finančních poradců, že kolikrát to jsou vlastně lidi, s kterými je těžký i v té praxi se potkat s likvidátorem, jo, s oceňovatelem a tak dále. V podstatě teď s poslední době který některé pojišťovny, přišly s tím, že teda takovéhle školení občas udělají je vědět, že je o to obrovský zájem, kolikrát jsem ten poradce ani jako nestihne přihlásit, ale pořád je to jako spíš výjimečný, než, než by to bylo standardem. A přesně tak, <tým> a i na těch konferencích a, potom jsou ve finále jako kamové, se kterými se vy finanční poradce setkáváte vlastně pravidelně a je to opravdu jako na té bázi je, ahoj jen tak ty seš tady, tady i taky, a jak se máš dlouho, jsme se neviděli, ale fakt jsme chtěli do té odbornosti a zase nabídnout těm návštěvníkům něco jiného. Propojení v rámci třeba jiných oborů, kde tady u toho se asi nejvíc nabízí a tak se i děje potom v té praxi, se propojuje finanční poradenství s tím, řekněme, realitním trhem, co znamená s realitní makléři, tak něco podobného do budoucna plánujete? Momentálně neplánujeme, protože to si myslím, že na tomhle se spálili trošku na Finfestu, mm -hmm. kdy jarní termín byl pro finanční poradce a ten podzimní se tvářil, že je taky pro finanční poradce, ale. Nalijeme si čistého vína, bylo to pro realitní makléře. A já se trošku teďka jako obávám, že finanční poradce jsou tak trošku jako alergičtí na realitáky. A nedej bože, že by měli zase takovou nějakou souběžnou akci. A tak tímhle směrem v tuto chvíli jít nechci. Spíše tam chceme propojovat napříč jako jinými obory a ne jako realitními třeba s daňovými subjekty nebo různými jako těmi oceňovateli a dávat jim kvalitní kontakty na kvalitní jako společnosti, aby ten finanční poradce třeba dlouho nemusel hledat, ale jo, tak manifest tady měl tyhle speakery, podívám se, třeba jako Markéta Kanínská, která řeší kdyby dědictví, tak ta si myslím, že bude velkým lákadlem a i pro ty finanční poradce to může být jako zajímavé téma, jak pomoct jako tomu klientovi. Takže reality ne, ale napříč třeba jinými obory ano, protože v tom si myslím, že my jsme takoví jako zastánci, že my vlastně můžeme dělat finančního operace, můžeme dělat realitního operace, můžeme si řídit marketing, můžeme psát, můžeme dělat všechno, ale ve finále to neděláme dobře. A proto já dělám ty eventy, a protože marketing mi prostě nejde. Když ještě vrátím zpátky k tomu programu, tak co bude takovým zlatým hřebem celý, celý té konference, jestli to můžete prozradit? Já myslím, že celá ta konference, každý ten finanční poradce si to potom sám vyhodnotí, no ten návštěvník, co byl jeho zlatý hřeb té konference. Takhle to nedokážu říct, že si myslím, že máme jako krásné speakery na našich stagech a každý má to svoje jako kouzlo. Takže to je taková jako loterie, abych vám tady řekla, kdo bude náš jako zlatý hřeb. Ještě napadá úplně jako taková otázka trošku mimo, ale napadlo mi to vlastně, když jsme se bavili o tom networkingu. Nepřemýšleli jste třeba i tu konferenci udělat dvoudenní, Uh, protože vlastně, když to třeba naši návštěvu na posledních uh, kalorsech, tak uh, vlastně byly přednášky, na které jsme chtěli jít, ale nedostali jsme se na ně, protože jsme se fakt třeba někde zasekli, něk s někým jsme se bavili, říkáme, hele, musíme jít a než jsme tam došli, mm -hmm. tak jsme se začali bavit s někým dalším, tak chápu, že by to asi jako bylo náročný a předpokládám, že přijdu i poradci z jiných měst, takže je to potom o nějakým přespání a podobně, ale vlastně možná by to dávalo jako ten efekt, jeden den třeba ne víc networkovat, druhý den mm -hmm. víc si to poslechnout, mm -hmm. tak jestli jste nad tady tím přemýšleli. Zajímavá myšlenka, v tuto chvíli to ale neplánujeme. tuto chvíli se chceme jako fokusovat na ten jeden den s tím, že z těch větších stagí. V našem případě to je Atri Stage, Komerční banka Stage a Art Stage, tak budou záznamy, které potom dostane každý návštěvník k dispozici a může si to ještě prohlédnout v klidu a kouknout. A co se týče té dvoudenní záležitosti, třeba za pět let vyslyšíme tyhle potřeby i z druhé, z dalších jako, nebo od dalších finančních poradců a zamyslíme se nad tím, ale v tuto chvíli to plánujeme jako jednodenní akci. Když Honza teď dává triky, typy a rady, tak ještě se zeptám na věc, která třeba jsme taky vlastně zaregistrovali společně, nejenom vlastně na těch loňských kalorsech, ale, ale, v podstatě vlastně na všech těch festivalech finančních, o, kde většinou je to nastavený, takže jsou nějaký, o, řekněme, takový ty hlavní stage, hlavní sál, jsou ty největší prostě jména, největší speakři, častokrát nějakou, nějakou formou panelové diskuze. O, pak jsou Témata, které ale jsou taky zajímavý, minimálně jsou zajímavý, prostě na tu první dobrou, když člověk vidí jako to téma, tak se to chce poslechnout, ale tím, že jsou už vlastně dalí od těch menších sálů, tak vzniká Častokrát situace, kdy prostě už tam je nedostatek místa. Uh, nebo i když tam člověk si najde nějaký to místo, tak prostě ta kapacita je přeplněná, že i ve finále jako bejt tam a, a dechat tam, tak uh, není úplně komfortní a k tomu ještě teda jako vnímat ty informace, který tam předává často uh, velmi zajímavý speaker. Tak uh, jestli třeba tady to, nějakým způsobem jste taky zaregistrovali, že je to problém, který potřeba řešit a, a pokud jo, tak jestli máte nějaký nápad, jak to řešit, když tak Potom my nápad máme. Vím, že z každého dobrého nápadu si bereme 10%, ale to se <laughs> Dobře, Dobře, tak já s ním popřemýšlím. <laughs> uh, přesně vím, asi jako v svým způsobem, na co jste narážil, protože to se přesně stalo minulý uh, rok, kdy jsme měli trošičku problém uh, se vzduchotechnikou. A uh, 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 to třeba jako ostatně nikdo nevěděl, ale lezli jsme po střeše Gongu a otvírali jsme všechny možné dveře, jenom abyste se cítili jako komfortně. Uh, ty workshopové učebny, to je takové, neříkám, že menší zlo, ale nevždycky odhadnete, jaká vlastně opravdu bude jako kapacita toho daného speakera. Uh, zrovna u Marka Macury, u Radky Legerské se nám to stalo, že tam byl opravdu přetlak lidí a ačkoliv ta kapacita byla jenom na pro 50 osob, tak kdyby mohli, uh, tak si se všichni i naklín. A to potom je prostě strašně těžké. Byli jsme byli v, části, jsem byl v <laughs> Já se <laughs> <to laughs> pamatuju, on tam se dělal Takže, <laughs> <o> to je <laughs> hrozně jako těžké potom uh, svým způsobem nějak vyhodnotit, kde opravdu bude přetlak a kde ne, ale víme, že osobní rozvoj je mezi finančními poradci jako velké téma. A proto třeba teďka i Radím Pařík je opravdu na velké stage. Uh, je sedláková, která má spoustu zkušeností v rámci uh, právního odvětví, taky máme taky na velké stage. A najít prostor. A který by splňoval všechny naše touhy a potřeby, aby všichni byli spokojení, tak je problém i v Ostravě, ale i tady jako v Praze najít. A možná je to jako myšlenka, že třeba jeden den by mohl být čistě tak jako finanční, kdyby se třeba řešili investice, pojistky, úvěry a druhý den by třeba mohl být na osobní rozvoj, což je třeba teď jako zajímavá myšlenka. Ale tady je problém hlavně u toho, že Hmm, finanční poradce, neříkám že třeba váš problém, ale je v zásadě problém, že si nechtějí moc kupovat stupenky. A, a i pro nás je to takové jako zajímavé téma, ačkoliv jsme v Praze, a, tak ten první stupenek je takový jako vlažný a bojujeme s tím jako velmi statečně, ale ještě se to musí jako ufinancovat ty dva dny, no. Teď asi byl bych se ptát na ty lístky zdarma, ne? <laughs> <laughs> že jste to vy, pánové. <laughs> Mám tady pro vás děvivky. <laughs> e, ne, ne, možná to jako vzniklo i, i, tím, že spousta těch konferencí předtím jako dělali takový to lísky zadarmo nebudou a pak pár dní předtím se to vypustilo. Tak. Takže ty lidi, kteří vlastně si ten lístek nebo tu stupenku zakoupili, a taky se nám to stalo jako nejednou, no tak potom byli naštvaní, protože to půlka lidí dostala Zouzváři. zadarmo a vlastně, jak si říkám, tak prostě Bukupa si počkám, až to bude zadarmo, a, a, tím se ta konference dostala takový slepý uličky, z který podle mě ta cesta, možná to přemenovat a tam jiný tváře, tak jako pak jo, ale, ale jinak vlastně tam ta cesta moc není. No, no nejhorší je, že to úplně jako zkazilo celý ten trh, <köh> že a s tím podle mě nemá problém jenom ta dená dotyčná <köh> jako konference, ale mají s tím problém všechny konference jako napříč, protože uh, zrovna když uh, jsem měla tady za váma, tak jsme řešili jednu vstupenku, kdy uh, dotyčná osoba rozhlasila, však v pohodě, já mám vstupenky, dám vám je zdarma, no ale nemá, že jo? A teď jako jak z toho jako vybrousli, když tady dotyčná, dotyčná osoba nám říká, že má vstupenky na manifest zdarma, a jak to potom jako vypadá. Hmm. Takže bojujeme s tím taky. Já věřím, že se to ještě otočí, protože fakt jako avizujeme, že se nemůže nic jako dělat zdarma. A pokud chcete kvalitní obsah a kvalitně kdyby jako vzdělávání v rámci té konference, tak se to musí jako zaplatit. No tak je to asi o tom aspoň nějakou tu sezonu vydržet a ústát si to, Přesný než se tak. vlastně jako rozšíří do podvědomí všech, že na tady tu konferenci prostě ty lísky zadarmo se nedávají, teda kromě tady kluků s finančně gramotních samozřejmě, a, a že to prostě něco stojí a je potřeba prostě zaplatit. Tak. No. Ještě mě možná napadá, jak jsme řešili tu velikost těch sálů a ty přednášky, se dá třeba hůř odhadnout tak sice nevím, jak by to bylo proveditelné, ale napadá mi třeba ten, jak jste zmiňoval, ten rezervační systém na to setkání s těmi specialisty, tak třeba i nějaká možnost rezervace jako rovnou té přednášky dopředu, ale samozřejmě zase to už asi jako organizačně a není potom zaručení, že ty lidi tam skutečně potom půjdou, když tam jako na místě že se rozhodne, že pojí nám, ale že by vlastně ta vstupenka, jako koupil bych si vstupenku a rovnou by jsem si zaklikal, kam chci jít a tím pádem prostě by jsem si tam jako rezerv, byl by jsem motivovaný tu vstupenku si koupit uh, dopředu, aby jsem si tam ty místa prostě mohl protože jsem, že stále si koupím dva dny předtím, tak už se třeba naj nějakou tu přednášku nedostanu, protože tam prostě ten sál bude plný, ale komfortně zaplněný, jako ne, že tam si lidi sedí na to. My tohle vlastně teďka budeme testovat u jedné workshopové učebny, a Bude to vlastně na EUCS stage, kde a bude probíhat právě rezervační systém, takže si to vyzkoušíme, jak to bude vlastně potom, jak to vypadá takhle jako od stolu a jaká bude vlastně praxe. A, takže pak je možnost, že by se mohlo přejít do celkové tady tohle jako rezervačního systému, že by fakt na workshopy se lidé rezervovali a tady to chceme otestovat, kdy a myslím si, že v pondělí a v pondělí mělo být 15. A pošleme na všechny návštěvníky, kteří se v vstupenku, aby to bylo trošku jako férové, že je možnost se rezervovat a, na danou a, přednášku v té učebně, ale že je pouze 20 míst a že do se nejdřív přihlásí, tak samozřejmě to místo má, budeme ho informovat a ti, kteří se bohužel přihlásí později, tak je, taky samozřejmě budeme informovat, že už jako na ně nevyšlo, ale že samozřejmě, a kdyby se náhodou dotyčně nedostavil na místě a měli bychom třeba dvě, tři volné místa, tak slečna hostecká ho tam samozřejmě samozřejmě jako ráda pustí. Takže si to otestujeme a uvidíme, jak bude vlastně Tohle potom realita. Karta vlastně. Přesně tak. <laughs> to je máme rádi, jak je to divoké. <laughs> <laughs> Ještě uh, jedna věc, která mi napadla vlastně ty zmiňovaný přednášky Marka Macury, která byla o AI, tak uh, jedna věc, kterou jsem postřeh, tak byla vlastně to, že jakoby se tam najednou setkal lidi, kteří byli na úplném začátku s tím tématem a lidi, kteří už třeba byli v nějakém jako pokročilejším stavu, už s tím nějak uměli a tím pádem i pro toho speakera je celkem těžký, jako jak to vlastně pojmout, protože buď bude mluvit k jedné skupině nebo ke druhé, ale tím mm -hmm. pádem ta druhá z toho vlastně moc nemá. Tak nemáte nějaký plán třeba do budoucna, anebo i teď, ty přednášky rovnou nějak označit, jako pro koho jsou určený, aby když já už třeba budu nevím, rok, dva s AI pracovat, tak když tam bude pro nováčka, tak tam nepůjdu, protože jsem tam budu říkat úplně základy, které vlastně jsou k ničemu, anebo naopak, tak jestli tohle jak plánujete řešit. A Marek na tohle téma určitě, aby vám viděl odpovědět, <laughs> protože samozřejmě, samozřejmě je jeho parketa a chceme to jako přizpůsobit, aby dotyčně finanční poradce se právě jako cítil komfortně. A tam jediné, jako co mě v tuto chvíli v úzovkách napadá, tak a ne každý si jako přizná, že třeba začíná a, a že je teprve jako začátečník. už je pak ale jeho problém, už to bude sedět a jeho problém na vaší hlavu. Přesně tak, ale uh, samozřejmě potom, pokud bychom jako, uh, i rostli, tak musíme kdyby inovat a přicházet s něčím novým, aby přesně, jak se to řekl ten, co je pokročilý, tak aby opravdu dostal uh, ty odpovědi a jako nějaké know-how pro ty pokročilé a ne spolu s tím začátečníkem, protože přesně jak říkal, a jak jste říkal, vy už jste ty si tím prošel a vy chcete jako vidět víc. Jo. Tak, ale jen jen jako příklad, jo? Jako, je to samozřejmě na tu druhou stranu, když jsme před vás lety začínali, no, tak jsme byli ty nováčci a chtěli jsme tam taky na tu konferenci nebo prostě mm. na, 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 workshop jít a získat ty informace, ale chtěli jsme vědět, že to je prostě workshop, který je pro nás, kde se teda budeme mluvit o těch základech, který mm. my v tu chvíli nemáme. Jako. Ale uh, určitě děkuji jako za point, Marek se s tím poradí do budoucna. Co mě ještě zajímalo, tak uh, jsme se bavili o Colors of Finance v Ostravě, kde vlastně velký podíl na tom, jak to bylo úspěšný, tak byla právě ta atmosféra, uh, což znamená do velké míry určitě na té atmosféře se podílí to samotné místo, kde se to, to koná, tak jak například uh, teďka vlastně při hledání vodního místa uh, jste se s tím museli popasovat uh, v rámci teďka uh, manifestu. Ono, Ostrava a Gong je strašně ikonické místo. A Gong má svoje plusy, ale zároveň svoje jako mínusy. Vy jste zažili jeden z nejlepších ročníků, který kdy za těch šest let jako byl. A, takže jste viděli ten největší hype a tam se protla samozřejmě, že byla vysoká účast, že bylo krásné počasí. Kdy avizovali 14 dní dopředu, že prostě bude hnusně, bude pršet a byla to taková jako moje divoká Uh, ano, budeme mít fotraky venku, nepůjdeme do varianty jak kdyby B, a to je mokrá varianta, a uděláme to tak, aby to prostě bylo jako legendární. Takže a tím ještě, jak třeba i SAP byl venku, měli tam to svoji jak kdyby chill zónu, hráli do toho, takže to všechny uh, ty výjemy se do sebe protly a stala se z toho opravdu jako krásná akce, o které jako všichni mluví. A uh, uh, O to víc to mám trošku těžší samozřejmě, protože se očekává stejně super superkonference, ačkoliv jsme nultý ročník. Tak jestli někdy říkám, jo, tak to jsem si dobře vyšperkovala ty korsy, nastavili jste tam mi, jste tam vyjžel, takže. <laughs> No, Jste tak, si ušila bič? Ano, ušila jsem se na sebe byč, Ale co se týče tady těch prostorů, tak... Uh, je to taky svým způsobem náročný, protože já jsem nechtěla jít do žádného hotelu. To mi přijde takové jako jednoduché dělat něco v hotelech a hlavně a v hotelech máme FinFest, hodně se dělá a Broker Trust tam dělá svoje konference, takže jsem nechtěla jít do stejného prostředí, kde už konference jsou zažité. vlastně obecně ty hotely jsou taky jako nejčastější místo pro konání vlastně konferencí jakýkoliv typu. To víte, že jo. ano, přesně pr tak, tak protože máte hotel zajištěný, vlastně ve finále i ten parking, dobrá dostupnost na metro, když se to tak jako dá. a, a ty hotely jsou připravené, kdyby celku jako na tu, na tu, konferenci. Já jsem se vybrala Kubex, protože je na perfektním místě v rámci jako dostupnosti metra. A kdyby náhodou nám došel catering, což si myslím, že se nestane, tak máme vedle Pankrás nebo Šalandu, takže se jako lidi nají. To teďka bylo samozřejmě jako s humorem, berte mi s <laughs> Ale je to krásný. Se na to zpomínu, až si to no, no. <laughs> <mi selfie>, <laughs> Ale uh, je to krásný prostor, moderní prostor, dá se tam s tím hezky jako pohrát. A uh, je to na tom metru s parkingem, je to sice trošku horší, ale zaparkujete aspoň v tom pankáci a případně praští jako dojedou tím metrem, takže pro mě to bylo číslo jedna a musím říct, nehledala jsem jako žádný jiný prostor. Mě to tak okouzlo na první dobrou a když jsem tam byla na jedné konferenci a minulý rok, tak jsem si řekla, ne, tak tady bude manifest. Tady chci mít manifest za všechny peníze. Tak zase vám se dá věřit, že to bude dopravdy zase opět zážitek, protože právě to srovnání vlastně máte, že jo. Tu laťku jste si ano. sama dala vysoko, takže pokud vy sama Vždy, to vyhodnotíte, tak. jako že jste ji vlastně ještě překonala. No to o... ještě nevím, to si řekneme po manifestu, jestli jsme ji jako překonali, ale myslím, že uh, nabízíme super program, uh, nabízíme super speakery, uh, vystavovatelé máme 60%, a takže i ten network by tam měl být. A vím, že přijdou z jiných bank, z jiných pojišťoven, se podívat, jaký je ten manifest, aby příští rok, když tak se k nám přidáli, pokud to bude a, úspěšný ročník, chystáme aktivity, jako je třeba ten Me Greet, potom návštěvník a bude hodnotit, jaký stánek byl vlastně pro něho ta hvězda. Takže a, je to taková jako sekce Manistar, kdy ve tři odpoledne budeme vyhlašovat, i kdyby neže nejprestižnější stánek, ale uh, takový ten jako ikonický toho manifestu v rámci tohle ročníku, takže chystáme krásnou jako uh, plaketu a chceme si s tím jako vyhrát. Co vám můžu uh, tak jako prozradit, tak uh, uh, to jste podle mě ještě jako neviděli na žádné konferenci, jak máte v Hollywoodu ty hvězdy na podlaze. Tak my chceme po Kubexu udělat taky hvězdy, kde budou naši speakři. Takže to si jako taky myslím, že přijde speaker XY, se, aha, já jsem tady na Zemi na plaketi, takže by to jako na té hvězdě. Takže chceme dodat i ten zážitek nejenom jako ten uh, network, ale aby se prostě lidi cítili jako komfortně, přijdete na ten uh, manifest, bude hrát vám tam DJ, bude uvolněná atmosféra a to jsou všechny takové jako ty detaily, které jako šperkujeme. Jste mi to odpovědí trošku nahrála, protože <laughs> jsem se vlastně chtěl zeptat na to, že častokrát na těch konferencích jsou ty klasické stánky, kde prostě, jak jste zmiňovala toho návštěvníka s tou taškou Sikej, sebere čokoládičku, řekne, jak se máte, ano, ano. díky, naschle a vlastně se tam nic neřeší moc. Tak jestli třeba vy i pomáháte těm Tedy vystavovatelům, ale těm vlastně firmám, které tam potom jsou tady v té části, tak jestli jim pomáháte s nějakou jako přípravou nebo doporučením, to, aby ten stánek nebo ten jejich point měl vypadat, pokud ty budete vyhlašovat potom nejlepší. Vy se třeba, že ho zmiňovala, co měl subservice právě ten takový tu čil, ten, přes, přesně <laughs> tak. Uh, takže třeba ty to pojali takhle, ale potom je spousta těch firm, které tam opravdu jako postaví klasický stánek a klasicky si stoupnou k němu a čekají, jako co se bude dít, tak jestli nějak těm firmám i pomáháte tady s tím. Ano, uh, Trošku zabrousím jako do minulosti, kdy uh, první po covidový rok to bylo, myslím, 21. 20, 20 byl covid, 21 už se tak nějak spustilo. Teď si to fakt jako nepamatuju, kdy já jsem měla vlastně na starosti poprvé na korsech vystavovatele a přišli jsme se systémem Octanorm. A že ten Octanorm si můžou polepit. Takdy jsem všechny obvolávala, řekla jsem, že to bude super, bude mi krásný stánek, ale že ten jako polem něco stojí. Ale že když si to jako vyšperkou, tak jako budou jako topky na tom veletrhu. A takové ty reakce byly, no víte, my nevíme, a tak nám stačí ten rolap tam, a, aby se tam nějaký, nějaký pultík a tím my jako skončíme. Říkám, no tak jako OK, ale jako je to škoda. Určitě si jako můžete ten stánek zvelebit tak, aby uh, jste ukázali, že jste si i dali třeba jako záležet a uh, nejenom, že jste přivezli jako ty rolapy když přijeli naši vystavovatelé na tu konferenci a viděli, jak některé společnosti si obrendovali ten stánek, tak jste měli vidět, jak ten další rok už si jo všichni dali záležet, aby měli ten stánek jako v tipťopu, krásné polepy a každým tím rokem to roste, roste a roste. Se jaký máš žlivý oblek, že jo? Tak, taky viděli, co nosím a Vše nade mnou prostě hned. Jako inspirace. Ale ne, samozřejmě našim vystavovatelům se snažíme pomáhat, co by třeba na tom stánku mohly být, hodně to s námi jako konzultujou. Musím říct, že ty grafiky, které si nachystali na manifest, tak jsou moc hezké. Budou tam mít nějaké barmanské show, budou tam mít zmrzlinky, subservis něco chystá. <laughs> Takže si opravdu dodávají jako vystavatele záležet, aby každý ten stánek byl jako unikátní pro ně. A u nás nebudete mít ten konstrukce, ale byl takový krásný, vzdušný stánek s plachtou. A, takže i na tom jsem si hodně dala záležet, aby ten veletrh byl hezký, aby ty výstupy pro, tom, pro ty naše jako, a, vystavovatele byli jako tipťov a mohli se tím pišnit na těch sociálních sítích a že byli rádi na manifestu. Co se mi taky extrémně líbí, tak je celkově vlastně marketing nebo pojetí, nebo i takový ten jako tón, kterým to sdělení marketingový v podstatě vyznívá vlastně potom, aspoň teda pro mě, když jsem viděl vaše reklamy, a speciálně i proto, že si myslím, že každý, kdo má nějakou firmu a nebo řeší nějakým způsobem marketing, tak, tak mi potvrdí, že prostě je velice náročný se na jednu stranu vlastně odlišit od konkurence a, z takových jako šedi a běžných reklam a zase zároveň ale nestratit tu vlastní identitu a aby opravdu jako to se prostě pořád mělo zachovanou nějakou tu autenticitu. Tak kdo zatím stojí u vás? A, protože právě to je to, kde si myslím, že vlastně se vám to jako velice hezky podařilo. Děkujeme. A Martin určitě bude rád, až si tohle poslechne jeho chválu, protože samozřejmě si tím trochu pišní, ale za celou identitu manifestu, kdy mě napadl název konference, ale v té době byl, byla doména manifest.cz obsazena. A koukala jsem jako na expiraci, že řekla jsem si, tak buď to vyjde, nebo to prostě nevíde a můžu peníze hodit jako do koše. Tak jsme založili doménu manifesty.cool, a samozřejmě jsem čekala, než skončí expirace. By the way se mimo jiné jako psala tomu dotyčnému, že bych si tu doménu odkoupila. A ta dotyčná osoba mi naštěstí neodpověděla, že by poměrně hrozný balík, si myslím, <laughs> za tu doménu. A když jsem přišla za Martinem Materou, který má celý ten design na starosti, a který to celý hlavně vymyslel, tak jsem mu řekla, Martine, musíme být punk, musí si ti lidi to zapamatovat a musí to být prostě wow. A měl ode mě volnou ruku, já jsem absolutně na toho nekecala a myslím si, že předvedl jako brutální věc. My jsme opravdu jako jiní, i to, jak si hrajeme s těmi speakery, jak jsme animovali a musím říct, jako, že ta animace je šílená. Martin dokresluje některým ruku, vlasy, aby to vůbec nějak jako vypadalo. Je zatím fakt jako obrovský kus práce a musím říct, že to asi jako málo kdo dokáže uvědomit, co nás to všechno jako stojí za úsilí, aby jsme fakt jako byli jiní. Vlastně radě můžu Paříkovi do kreslo číro, že jo? Ano, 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 dokonce se třeba usmívají, takže i trochu jako ty úsměvy tam museli jako nastavovat a věřím, že se to jako povedlo. A i naše PFK bylo si myslím takové jako hodně crazy a taky i tím jako si říct, že svým způsobem, než se vrátím k tomu PFku, tak tím, že jsem nezávislá a je to moje konference, tak si můžu dovolit takhle jako vynikat, že třeba korporát by nemohl jen tak jako nikomu dát číro na hlavu, někomu dát brýle, klobouk a když jsem viděla první ty animace, první těch šest animací, tak jsem si řekla, tak to nám nemůže projít. Jako vlastně mohl by to udělat, ta otázka, kolikrát by to udělal? Přesně tak, přesně tak. <laughs> A když jsem to jako viděla poprvé, tak já říkám, na zabijou ti řečníci, to prostě nemůžeme dát ven a Marti, neboj se, neboj se, to nějak bude, pošlím to, když to trochu jako upravíme. A musím říct, že ty ohlasy jako byly skvělé. všichni, jo, to je pecka, to je super, tak jsme věděli, dobře, můžeme to pustit ven a, a oddychli jsme si. A i naše PFK bylo takové jako trošku jako pankové, kdy jsme vzali panenku Marii a jako Ježíšek byl manifest co si myslím, že taky málo kdo si může dovolit, a že jsme tam si tam tomu jako dovolili do větek a zrodila se hvězda. <laughs> <laughs> Takže já si myslím, z z že... Z ještě nevolali. <laughs> <laughs> je protože že part, si se mi dělal srandu, že na mě církev pora <laughs> Je a se fakt, fakt si že si u to... vás inkvizice, tak... <laughs> divice <se>, nebudu tomu. <laughs> já se <si> taky ne. <laughs> <laughs> Takže fakt jsme jako jiní, no. Ne, ale je, je, to právě jako moc hezký, no, a vlastně bez toho dneska už asi člověk moc jako nezaujme přesně tak. Tak já jsem ráda, že se vám to líbí. Zeptám se ještě, jestli má manifest nějaký přesah mimo ten konkrétní jeden den, kdy se ta konference koná a pak se vás bude čekat na další, anebo jestli připravujete i něco, do čeho by se třeba ty poradci nebo kdokoliv jiný mohl ještě zapojit Uh, ano, manifest uh, nebude jenom taková ta konference, kdy je to jednou pak půl roku nás slyšíte a pak zase se vyrojíme. <laughs> ne, uh, to byla kdyby i jedna z mých kdyby podmínek, uh, kdy jsme jako s Markem řešili vůbec jako celkový program a, uh, a proč by manifest měl být něčím jako výjimečným a proč by nás i firmy měly jako vnímat, že jsme něco jinýho, tak ke konferenci přibudou tři menšíkové setkání do 50 až 100 osob napříč Praha, Brno, Ostrava a budeme chtít trochu jako propojovat ty finanční poradce, ale nechceme to brát tak, že nám budou říkat své jako know-how, ale spíš, aby se ti finanční poradci potkali, aby si řekli nějaké svoje zkušenosti, co zažili. Vždycky by to mělo být z nějakou třeba Hodinovou zajímavou přednáškou, potom nějakou panelovou diskuzí, která momentálně třeba na téma, které se jako protíná tím trhem, aby to bylo vždycky jako co aktuální. Chystáme první maniku v Praze 29.5., takže brzy vypustíme i lokalitu, tak já doufám, že vás tam uvidíme. A to je jedna z aktivit, které plánujeme. A potom jsme se rozhodli taky natáčet podcasty aby jsme během toho roku komunikovali i třeba s těmi speakery, trochu nažhavili ty návštěvníky, aby si udělali právě ten čas na ten manifest a aby přišli a samozřejmě si pozývali zajímavé hosty, když si ta konference jako to zaslouží. Přesně jak jsme se bavili, je to časově jako náročné a taky jsme se pustili, že půjdeme jednou týdně ale my to potom budeme pr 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 protínat i Slovenskem. A nevím, jestli už jste zaregistrovali termín, že 29.10. bude první manifest i na Slovensku pro naše uh, slovenské kolegy. Zaregistroval jsem při přípravě na dnešek, tak... Ano. <laughs> takže a, na jaře... Nevím, jestli dorazíme, ale... <laughs> a, tak třeba, třeba to prozve zajímavé, ale ne. Uh, na jaře by to mělo být právě uh, v Čechách a na podzim uh, na Slovensku, takže by to mělo právě taky i protínat uh, mezi sebou ty konference uh, a právě uh, v rámci třeba toho podcastu jeden týden by měl být český podcast, druhý týden uh, slovenský takže chceme vlastně i rozšířit uh, to větší podvědomí uh, mezi těmi finančními poradci o manifestu. Uh, abych na něco nezapomněla, toho fakt jako jsme si uh, naložili až až a já vždycky občas zapomínám na některé naše aktivity, které děláme, ale mezi to poslední, uh, a dneska jsem právě k tomu měla taky jako jeden meeting, tak uh, chceme vzdělávat uh, děti v dětských domovech a právě obražíme s uh, finanční svobodou dětské domovy a trošičku uh, jim dáváme ty typy, inspirace, protože samozřejmě ty děti v tuto chvíli to budou jako nutné zlo. Ale třeba za pět, deset let si vzpomenou, jo aha, vlastně já jsem to slyšel, za náma přijeli nějací borci a něco nám vykládali o té finanční gramotnosti a začnou se třeba za těch pět, deset let o to jako víc zajímat. Ale ta osvěta v těch dětských domovech si myslím, že je důležitá, protože ty děti vůbec jako nemají párů, vůbec jako... O co je důležitá jde. úplně všude, ale, ale je pravda, že tady jsou ti dětí samozřejmě ještě jako o to víc, protože prostě jsou. náchylnější přesně. přesně tak. K těm špatným rozhodnutím. Ale pravda třeba je, že naše zkušenost, protože taky teda už několik let jsme vlastně zase v rámci programu mm -hmm. posta se na vlastní nohy, což je právě program zaměřený Super. právě na ty děti, které jsou v tom věku, vlastně, kdy mají odcházet z dětského domova a, a postavit se právě na ty vlastní nohy, tak o, tam máme právě už několik let vždycky blok. O, který se týká té tý finanční gramotnosti. A co jsem mile překvapený, tak že bych řekl, že ty děti samozřejmě jsou výjimky jako všude, ale v tom globálu, takže jako jsou vlastně celkem zásadně vděční, že vůbec mm -hmm. tam jenom nějaký ten čas. A to zapojení, jako jejich bych řekl, že je možná ještě jako na vyšší úrovni, než je ti, který prostě problémy toho typu neřeší vůbec. Přesně, tak ono, my uh, jsme měli náš první jako money camp uh, tři týdny zpátky, uh, kdy jsme byli kousek od uh, Tachova, a tam byl mix takových dětí, kdy samozřejmě a některé to zajímalo, někteří se velmi zapojovali a pak samozřejmě vždycky byla jako skupinka, kteří a, to trošku jako a, negovali. Samozřejmě Filip Halamíček, který byl moderátorem celé a, té finanční svobody, tak si je po těch 15 minutech jako získal. A, tak a, nakonec se zapojili jako všichni a... Byla z toho jako i legrace. A já pořád říkám, že je důležité, kdyby si aspoň těch 10% ty děti z toho zapamatovali a prostě za 5-10 let si na to jednou vzpomněli, že s nima někdo jako tu finanční svobodu hrál a naším potom jako dalším takovým jako tou kdyby metou je, se jako znovu chceme kdyby vracet do těch dětských domovů a zase jim to třeba zkusit připomenout, protože už to jednou hráli, tak už budou vědět, jak jako na co si mají dát pozor. A, a je to vlastně hezky strávený čas a já toho teda jako nelituji, že do těch dětských domovů jezdím. Já naopak uh, bych vám za tohle chtěl poděkovat, protože si myslím, že jakoby těch lidí, kteří tohle pořád jako dělají, tak je nás málo říkal že tak si máme, nevím, 8-9 letou zkušenost. Tam myslím, že by každý měl jako přiložit trošku ruku k dílu a tady tím, ať už do škol nebo do dětských domovů, tak si prostě na to ten čas udělat. A to je to i skvělý pocit, když ten člověk jde tam odsaď, že jako prostě si myslím, že má takový to, že něco jako odevzdá té společnosti, an, jako an, nechci an. To zvaličovat, ale myslím, že to fakt je strašně moc důležitý. Je to samozřejmě i trošku psychicky jako náročné, protože prostě najednou uh, přijete dětský domovů a je to takový jako trochu smutný pocit. Ale potom ve finále, když s těma dětma hrajete, už se s nimi takový jako kámoš, uh, tak jak říkáte, potom ten pocit, že jsme jim aspoň něco trochu přidali, tak je fakt jako k nezaplacení. Petro, moc děkujeme, že jste uh přijela pozvání do našeho podcastu. Za co možná nejvíc za svůj dík, tak je to právě za vlastně pořádání takovýchto akcí. To si myslím, že neustále je potřeba pracovat a kultivovat ten trh v rámci toho finančního poradenství. A tady len z ty akce tady toho typu, co právě pořádá, tak si myslím, že na tom mají opravdu nemalý podíl. Takže za to děkujeme a budeme se teda těšit brzy na viděnou na, na manifestu. Já děkuji za pozvání. A po manifestu si dáme takovou zpětnou vazbu, jestli se vám to líbilo. Dobře, <laughs> jsme možná ještě, jestli můžete naše posluchače vlastně pozvat, protože jsme nezmínili datum konání, tak ještě jako zmiňovali jsme místo, ale tak jestli můžete pozvat, aby věděli, kdy to je. Předpokládám, že dneska všichni mají internet, jestli to můžou najít. Ale... Ano, ano, takže 18.4. proběhne finanční svátek a já doufám, že tam minimálně 800 návštěvníků nakonec dorazí. Ještě máme volné lístky. Takže rychle kupte. Pak už třeba nebudou. Takže držíme palce a mějte se hezky. Moc děkuju. Mějte se. Nashledanou.